Čau, než začne video, tak na úvod tady chci říct, že si uvědomuji, že to je materiál z června, ale trošku jsem na něho zapomněl, nebo prostě upozadil, ale měl jsem to rozdělané, říkám si, mám to natočené, chci to vydat, takže to vydávám teďkom, jako uvědomuji si, že to není úplně aktuální, ale bude aktuálnější video, které ještě vydám letos, teda doufám, znám se, ze Šantovky z Olomouce, kde byla cosplay akce a Brno Comic Con Junior, kde jsme byli taky a natáčel jsem. Takže díky moc a užijte si video. A já vás vítám u nového videa. Úvod jsem chtěl natočit už doma, ale nějak jsem nestíhal, takže to točím teď za jízdy v autě. Máme dnes sobotu 29. června a my jedeme na fantastickou Ostravu do Trojhaly u Karolíny, protože se každoročně koná opět tady tato akce a já jedu s Fobosem, který zrovna řídí a sedím na zadním sedadle, protože nabíráme ještě další 2 pasažéry a jdeme se podívat, jak to letos vypadá, protože údajně by to mělo být ještě větší akce, než byla loni, a už loni to bylo dost velký. Takže se těšíme, jsme zvědaví a já jsem si řekl, že vás vemu sebou a tentokrát to všechno natočím, takže zůstaňte s náma a uvidíme se.
Tak, my jsme si to trošku prošli, kde co je. Vypadá, že to je trochu větší, ještě jsme nestihli projít úplně všecko, protože Fobo se teď dává do kostýmu. A my to budeme projít ještě jednou a teď předpokládám, že nás budou zastavovat každou chvíli nějací lidi, protože Fobo v kostýmu toho Ironmana je prostě... Ještě jak má to odklapějící helmu, tak je to lidi prostě strašně chcou se fotit, takže jako budeme hodně se stavět. A tenhle vlog bude nejspíš celý přes telefon točený, protože je hrozně vedro a já tahat ještě foťák a tahat telefon a točit to všecko a takhle, tak jsem se rozhodl, že to udělám teda celé telefonem. Takže snad ta kvalita bude v pohodě, zvuk bude v pohodě a já vás teda ještě provedu nějaké záběry, natočíme všecko a potom má Fobo soutěž, takže tomu natočíme taky. No a pak se půjdeme třeba podívat na nějaké stánky s jídlem a takhle, protože jsme se nepodívali ještě ani ven, protože oni mají stánky, ty food trucky a podobně. No a potom bychom chtěli ještě do Karolíny se podívat, protože já si chci pojít do Smarty na nějaké Switch hry, protože tam funguje bazar, kdo znáte Smarty, nebo je RCčko původní, tak víte, jak tam funguje, takže na to si to taky podívat. Tak jo, já budu muset počkat, než Fobo hodí do kostýmu a potom budou další záběry. Je to hrozné, abych do toho nemohl lozit. Fobo, si ready? Můžeme jít? Jo. A ještě jednou dodám, cosplay soutěž se bude hrát o tyhle 3 úžasné ceny. Tohle má být cena číslo 1, cena číslo 2, cena číslo 3, takže naprosto úžasné figurky. Oběti teda poprosím, projdi se nám tady po pódiu, ukaž se nejenom publiku, ukaž se i našim krásným porodkyním. Tak, já tě poprosím, můžu na tebe mluvit, půjde to slyšet? A jednu věc, nebo pár věcí na tebe mám samozřejmě jakožto otázku. Kolik jsi na tomhletom, prosím tě, strávil čas? Instantně asi půl roku, zhruba. Bez helmy. A druhá věc, vidím, že svítí, že se ti aj hýbe maska, to teda jako klobouček. A co se ti na tomhletom tvém cosplayi teda asi nejvíce líbí, nebo nejhezčí prvek podle tebe? Těžko říct, já spíš jako Ironmana mám celkově jako oblíbenou postavu, takže vžít se do jeho role je pro mě prostě to, co si užívám. Ještě teda jednu takovou otázku, která mě zajímá. Co všechno jsi prosím tě dělal sám? Dělal jsem si sám víceméně všecko. Ruce, hlava a vlastně nohy, to jsou na 3 tisku udělané, ale všechno jsem si vybrousil. Nastřídal, jinak jsem vlastně tělo mám z foamy a všechno vlastně je to v podstatě z výstřihovánek udělané, jenom slepené do foamy. Není ti v tom horko? Tak my ještě tady nebudeme trápit. Můžeš se postavit dolů k dalším soutěžícím, děkuju. Potlesk, dámy a pánové! Tak a rovnou si na podium pozvu dalšího soutěžícího, jakožto Fletchera z Doomslayera. Poprosíme tě, projdi se nám tady po pódiu, ukaž se našim krásným porodkyním, ukaž se i našemu drahému publiku. Já tady trošku uhnu, abych nedostal. Tak se nám tady trošku pojdi. Počkej, ty ještě potřebujem. Tak, a když už ty teďkom teda bez zbraní, tak já si tě tady uzmu, doufám, že mě nezastřelíš. Prosím tě,
A sakra, tak to já jdu pryč. A je. Každopádně, já tě poprosím, jak dlouho jsi teda na tom strávil? Já teda ukážu tvář, jo. My můžeme. Na tomhle, to už je druhá verze toho kostýmu. Na první jsem strávil nějaký 3 měsíce u počítače, pak se to vyřízlo, týden skládání. Tahle druhá už je jenom update, takže tam to bylo asi 14 dní u počítače a 14 dní skládání. Tak, projdi se nám tady, ukaž se porodkyním. Bacha, ať nás nezačaruje. Předveď se nám, projdi se tady, ukaž se našim drahým porodkyním. Dopředu k sobě s dovolením pozval první porodkyni, Prů, pojď za mnou, předám ti mikrofon a vyhlaš svého výherce. U mě je to jasný a je to... Naxi. Kde ji mám? Tady mám. Potlesk, dámy a pánové, potlesk! Tak, další cena poroty, poprosím porodkyni Sushi Hime tady ke mně, předám ti mikrofon a vyhrál svého vítěze. Tak ahoj. Pro mě je oblíbenec Lux. Kde pak je EV Lux? A poprosím poslední porodkyni tady ke mně k mikrofonu Haylin Cosplay. Tak. Já jsem si vybrala 2. Keďže môžem, organizátor festivalu. Protekcia. Dobre, ja prevažne robím teda šité cosplaye, ale veľmi milujem špeciálne efekty, takže už asi budete mať tucha, že kto asi odo mňa dostane špeciálnu cenu. A je to vlastne Iron Man. A druhá je Lunarix. A ja by som tu k tomu akorát povedala, že fan cosplay je hlavne určený pre tých, ktorí si to vyrábajú sami. Hovorím, ja som šitý cosplayer, takže oceňujem aj iné veci ako len šité. Takže dneska som si vybrala vás 2. Zatleskáme, dámy a pánové. Tak, a blíží se teda zlatý hřeb. Výherce 3. místa, a to je Fletcher jakožto Doomslayer. Omlouvám se, pojď tady za náma. A ještě jednou potlesk pro 3. místo, dámy a pánové, Doomslayer. Vidíte, šitý, vyšívaný cosplay. Hodiny a hodiny práce, teda, panečku. Tomu se ho rád zabrat, co si budeme povídat. Tak, dámy a pánové, zlatý hřeb, 1. místo, poprosím, udělejte tam trošku to napětí, zatleskejte, je to Matěj jakožto Poken Kyogen! Gratulujeme 1. místu, krásný cosplay, vyráběný. Fotografové, nebojte se, foťte, 1. místo. Super. Jsme se teď dostali ven po soutěži. Trochu na vzduch jsme šli, protože je fakt extrémně horko, takže tady sedíme, jsou tady nějaké stánky s food truckama, jídlo, pití. No a Fobo si tady taky oddychuje. Na chůl z toho ven, protože věřím, že to je extrém, já nemám kostým a potím se hrozně. Dneska fakt šílené teplo, takže si tady Fobo dává malinovku momentálně a trochu se ve stínu tady schlazujeme. Půjdeme na nějaké jídlo. Mají tady různé paníny, jsme tady viděli, mají tady dokonce nějaký Naruto ramen, Nuken Kolu a tak podobně, takže to prozkoumáme ještě. A Fobo, to pocity ze soutěže. Tak bylo to
jednoduchá soutěž, byla menší, skromná, jenom jsme se předvedli, jenom otočili na podiu, podívali se na nás, zhodnotili to 3 půrodci a jako za mě bylo to fajn, zkušenost konečně v nějaké soutěži a vlastně hodnotili zvlášť porodci a pak dohromady hodnotili. A jeden z těch porodců, z těch 3 porodkyň teda, tak já jsem byl jeden z těch, co se jí líbil nejvíc. Takže ty si vyhrál vlastně cenu porodce. Jo. A to byl nějaký plagát? To byl nějaký plagát, nějakého anime, nevím teda z jakého. Jo, myslím, možná bude náhodný nějaký. Je to možné, jo, já jsem se nedělal nic, no, takže... Ale vlastně první soutěž hned si vyhrál vlastně jako nějakou cenu. Byli tam jako hodně cosplay, byl tam ten Doom Guide, byli tam... To byla spíš taková cena za snahu, jo, ten zbytek. A vlastně zajímavost je, že tebe ocenila, jakože jsi vyhrál cenu porodce od té organizátorky, jo, která říkala, že ona vybrala 2 výherce a preferuje teda jako šité kostýmy, ale že obdivuje tu elektroniku, technologii a to. Takže to byla, si myslím, zasloužená výhra. No a my se teď teda tady podíváme po nějakém tom jídle, po nějakém tom pití. No a potom ještě tady je vlastně naproti hned druhá hala, do které se taky musíme podívat, protože ta vlastně přibyla od loňska. Takže to tady ještě všechno projdeme a ještě budu natáčet nějaké záběry a pak se zase třeba odhodnout. Pobosem si tady dáváme Naruto ramen, co měli tady jsme na tom schodišti, tak mají tam ten food truck. A musím říct, že to vypadá teda hrozně lákavě. A my se jdeme do toho pustit, takže Fobo, dobrou chuť. Haha, itadakimasu. Už nemám skoro ani rusko, takže... Momentálně má jak české, tak ruské námořní. Historie nemá rád úplně fantazie, to bylo vždycky každá návštěva. Zase se díváš na tady ty fantasmagorie. Ale musím uznat, že když se zase dostanu... Spoustu známých, co v armádě jsou, ty knížek dělají vojenské poradce. A já prostě mě zajímá vojenská historie a zároveň vojenská současnost. Asi na to nesleduju. Jako řekněme, že to máme nesmažuju, teď na to nesmažuju, spousta jiných lidí. Že jsem se učila jako dějiny a že jsem si myslela, jo, to byl ten den, kdy se něco stalo. Roky jsem si myslela, ale ono to tak bylo. Ten problém z historii, že jako ty přelomové chvíle historie nastavala dlouho, potom nevíme, že to bylo. Historicky nás bitvu o Midway, ale podle nás většinou za zpracování té bitvy, že oni mnoho dnů té bitvy ještě nevěděli, co se vlastně stalo. A pak jako ty bitvy si řekli na... Pokud těm nebo to bylo úplně jiné. Jak vidíš, tohle je v podstatě regimentovka, to znamená, jsou tady ty čtverečky, ten regiment se drží u sebe, má nějakou chodítovou informací, je to odměřování, ale ty základy jsou... Díky!
Ne, máš zaklínače. Nějaký návod nebo manuál. Protože si myslím, že to fakt mělo potenciál, aby jsme tady, ale pak přišel ráj. On teda to má ty vymyšlení, protože on zase pro změnu hubený vlasatej, tak on řekl Lokiho, jo? No, ale... Jsem na hotel vedle... No, ale... se nám neřekne, tak práce to bude, ale to hlavně mluvá. Jo, co? Tak my jsme právě dojeli z Ostravy, z fantastické Ostravy. Já jsem si to teda užil fajn, bylo tam spousta stánků, spousta fajn lidí, hromada skvělých cosplayů a myslím si, že i pro Foba to byl dost, jak to říct, překvapivý den. Jakože hodně věcí se událo, jak jste mohli vidět z videa, tak byl tam nějaký rozhovor, který jste mohli vidět, nevím přesně na jaký kanál nebo kde to půjde, ale to určitě někde, pokud o Ostravě budete zjišťovat, tak najdete. Promo na Lego stánek jsme tam dělali a výhra v soutěži, první cosplay výhra v soutěži, si myslím, že jako dopadla taky skvěle. Vyhrál jsem vlastně teda tady tyhle ty plagáty 2. Jo, my tohle anime ani jeden jsme ještě neviděli, ale vím, že Netflix má nějakou adaptaci hranou. Aha. Myslím, takže. Okay. Takže za nás Ostrava dneska super. Je to ještě v neděli, je to ještě zítra, ale my jsme měli jednodenní navštívenku, nebo jednodenní vstup, takže pokud by někdo chtěl, tak jde to i na 2 dny a tady je odměna, odměna, profit za to promo, kterou jsme dělali, získal sám sebe v menším měřítku. Nechce mi to zaostřit. Takže počkej. Je tam, he? Takže tady odměna za promo. Tony Stark. Teda který to je Mark přesně, protože... No ty jsi Mark. Ale to vypadá, že je to i ten nejnovější, protože on nemá si to trojúhelník, ale má takový jakoby zahnutý ten. No má to takové, to je to, já myslím, že to je z těch nejnovějších Marků. No každopádně Ostrava super, užili jsme si to. A další akce potom je až vlastně na podzim a to je šantovka, že? To je v Olomouci, takže až tam máme nějak v plánu zase jet a v kostýmech nebo takhle. Takže jo, já doufám, že se vám video líbilo, že jsme vás třeba inspirovali příště pro nějakou návštěvu a my se vloučíme a uvidíme se u nějakého dalšího vlogu nebo u nějakého dalšího videa, takže čau. Čego!